do prosinci 1941 jsme dostali předvolání, že se musíme během 24 hodin dostavit, zabalit 20 kilo, si mohl každý vzít a odejít a nechat dům, nechat byt, klíče mají zůstat ve dveřích zvenku, opustit všecko a dostavit se do Veletržního paláce. Po třech dnech nás naložili do vagónu a odvezli nás do Bohušovic, nebo do Litoměřic, já teďko nevím přesně, myslím Bohušovice. Tam se vystoupilo a došlo se pěšky do Terezína. Nesmělo se ven, nesmělo se dovnitř, muselo se pracovat, nebyly léky, nebylo jídlo, bylo to perné, ale potom, co přišlo pak, to bylo ještě snesitelné, řekněme. Když měl člověk trochu štěstí a neonemocnil na něco vážného a něco skutečně hroznýho se nestalo, tak Terezín se mohl přežít. Ale jet dál na východ bylo, nikdo nechtěl. A tak když jsme se dostali do Osvětšina a viděli jsme, jako ženy viděli, koukali se těma škvírama, co byly ve oknech zabedněných, jak tam jsou lidi ve štráfaných takových pyžamech a psy a takový divný, tak řekl, no tady je nějaký trestanecký tábor, tady nezůstaneme. To není to ghetto. No a pak, když se rozlítly dveře vagonu a když nás takhle jako vyhodili ven a stali jsme na ty rampy a doktor Mengele a celý ten chaos šílený, no tak jsme byli samozřejmě hrozně zaskočeni, kde to jsme, ale Osvětšin jsme ještě pořád nevěděli, co to je. My jsme mysleli, že ty továrny, ten kouř a ty komíny, že to je nějaká továrna, že tam pracují, že to je něco. Až později jsme pochopili, jako nám řekli, co je to Osvětšin. Si pamatuju jenom to traumatické přistání v Osvětšině a potom to odejítí z Osvětšině. Já si pamatuju, jak jsme spali, já si pamatuju na různý takový, vedle mě nějaká žena zemřela, poněvadž na těch palandách se muselo spát, to bylo jako pro dva a spalo nás tam pět, tak se spalo tak jako sardinky, jako jeden ve druhým. Když se chtěl někdo otočit, tak se museli otočit všichni. Nemůžu popsat jenom to, že nás neustále počítali, řvali, pískali, psi štěkali, kouř kouřil, peklo. Po Osvětšině z nás přepravili do lágru, to by se jmenoval Gross Rosen. Tam se kopali zákopy, do těch zákopů se dával ostnatý drát, který ty ženy tak motali. A hrozná zima, 20 minus, bez bod, bez prádla, jenom nějaký hadry, žádný punčochy, kalhotky, svetr, šátky, nic, nějaký hadr měl člověk na sobě. To byla šílená doba, šílená. A slyšeli jsme jednoho dne dunění tanků a děl, no tak jsme se rozhodli, že konec války se blíží. No a na druhý den skutečně přijeli takový jeepy a vyskákali z toho pružní němečtí vojáci a psi měli na úzdě a během 15 minut vyklidili celý ten tábor. Seřadili nás do pěti stupů a mašírovalo se každý den 35 kilometrů bez jídla, spát venku, často na okraji silnic. Lidi umírali, protože když usnuli v té hrozné zimě, tak zmrzli. Devětset žen odešlo tenkrát na ten pochod smrti a po válce, když jsem hledala nějaký, kdo by mě mohl jako svědčit, 70 žen přežilo z toho celého. A já jsem byla jediný dítě, mě bylo 14, když jsme takhle šli. A šla jsem s nima do Dubna,
maminka zemřela ve Svatavě a já jsem potom zůstala ležet v nějaký stodole, kde mě kravička zachránila se svým senem a se svým tím vším, co pod kravičkou je. Takže jsem se stotožnila vlastně s jejím tělem a ty psi mě nenašli, protože jsem neměla člověčí čuch. Odešla jsem odtamtud a šla jsem ještě asi 200 kilometrů a dostala jsem se do Postřekova. To už byla česká vesnička a tam se mě ujala nějaká rodina Jánova a skovali mě až do konce války. My jsme si samozřejmě mysleli vždycky, dokud byla válka, že se vrátíme potom zase do Čech a všechno bude tak, jak jsme byli. Já jsem si představovala naši víru ve Strašnicích a jak to zase bude a jako všecko, jak to bylo, jako pokračování, no ale ono žádný pokračování nebylo. Nebylo na co navázat. Život byl totálně jiný. Velice těžký začít nový život v úplně jiné zemi, jiný slunce, jiné podnebí, jiný chleba, jiná řeč, lidi pro naše, jako my přistěhovalci jsme byli úplně jiný, než ty lidi, co tam se buď to narodili, nebo tam žili. Ty lidi byli úžasní, ale ty lidi nás nerozuměli vůbec, protože nám řekli, proč jste se nechali vraždit, jste šli jako ovce na smrt, bylo vás 6 milionů a neubránili jste se, nás tady byla hrstka a Arabů bylo spousta a my jsme vyhráli válku. Přesto jsme, prostě byla nevysvětlitelná situace, jak jim vysvětlit, no 6 milionů co, děti, starých lidí, státy se vzdali, kapitulovali, jak jsme se měli bránit. Člověk se snaží začlenit se do společnosti a začít znovu žít a nějak jsme odstranili, dali stranou minulost a žili pro teď. A teď se musí postavit nový svět. Teď začneme znovu žít. My jsme se ani tak nechtěli zařadit, já myslím, ale to myslím dnes. My jsme prostě ten život utvářeli. Tím, že jsme tam byli, Petr šel pracovat do loděnic nějakých a stavěl lodě, který v životě neviděl lodě a v životě jako nevyrostli jsme u moře. Hebrejsky jsme nerozuměli. Bylo nám cizí, jako kultura hebrejská, no, jsme říkali veškerá žádná, to nebylo naše. Absolutně ne. Naše knížky byly poklad, to jsme si půjčovali. Když nám někdo nevrátil knížku, jsme mohli jít na barikády, aby se ta knížka zase vrátila. My Češi jsme ohromně drželi dohromady. Dokud jsme žili v Haifě jsme žili v podnájmu, nebyly byty, jsme měli malý pokojček dohromady s nějakou rodinou, koupelnu a příslušenství dohromady, kuchyň dohromady. Byly to hrozný poměry, ale tak žili všichni, nebylo nás kam dát. Žili lidi ve stanech, nepostavilo se nic. To všechno začalo teprve po roce 49, když jsme přišli. Ten nový způsob života byl těžký, ale na druhé straně nám sliboval život, že? A my jsme měli děti a my jsme chtěli znovu žít a my jsme chtěli postavit novou zem a my jsme chtěli, aby se našim dětem nikdy nestalo to, co se stalo nám, aby měli vlast, která se taky jako o ně postará. To vlastně je, proč je Izrael pro nás, pro všechny, se všemi svízely a chybami a politikou víceméně, která ne každému je příjemná, ale Izrael je důležitý a Izrael musí zůstat, když jako dokud svět se nějak nezmění a nepřestane být antisemitický. Já si myslím, že antisemitismus je taky taková chronická choroba,
která je těžko vysvětlitelná. K Izraeli mám takovou lásku, takovou, bych řekla, takovou bolestnou taky, poněvadž tolik krve to stálo, tolik obětí to stálo, tolik životu to stálo, kolik lidí ztratilo své syny, své muže. Jsou tam věci, které jsou neocenitelně krásné. Je to místo, ve kterém jsem postavila barák, porodila děti, zasadila trávu, květiny, stromy a tak dále a udělala si nějaký život. Ale být emigrant je jako chronická nemoc. Ono se to pořád vrací, vy se toho nikdy nezbavíte. Vy jste vždycky, já jsem tady a já jsem tam. Tam žiju, tohle je tady má vlast. Tady mám jiný, tady jsem jiná, tam jsem jiná. Tady se jinak strojím, tady je mi jinak dobře, tam je mi se jinak dobře. Není to lehký.